teď já mu dáš Javastars a od minulého videa jsem hodně toho hrál, lidi. Mám o mnoho víc pohárku, asi o 700 nebo tak nějak. Mám novou postavu, ale to si všechno. Takže, já jsem zjistil, lidi, což jsem nevěděl, omlám se, že Piper je epic. Já jsem to nevěděl, jako popravdě. A teda nový event Hasty, tak to si pak zahrajeme, ale já jsem se podíval, mám 2419 pohárku, což je o mnoho víc jako minule. A teda mám novýho toho Bravela, kde je? Teď je za 2000 toho Dynamite, ale ten mě přijde, že je úplně k ničemu, protože prostě, anebo s ním neumím, což je druhá možnost. Takže asi s tím neumím, protože já to nehrál takhle. A lidi mám poka na ranku 16, na Pavlu 5, prostě mám to hodně. A oblíbil jsem si tu Jessie, ale teď si dám poka a jdeme první hejsty. Jak vidíte, aj vyhrál jsem 151 duo, jednokrát solo, to už tak zůstalo, 3v3 challenge 86. Jsem vyhrál, tak je toho fakt hodně, takže od minulýho videa jsem fakt hrál hodně. Takže jdeme na to. Snad, že to dám. Tak jdeme jim tu bednu rozbít, jo, proč by ne? Sakra, tady je Daryl, lidi, toho nemám úplně rád, protože on je mega dobrý. Takže ale u nás to nikdo ničí, jak co to je, toto. Dobrý. Sakra, no tak to jsem umřel. Ale lidi, my z toho musíme vyhrát, protože nechci mít minus 4 pohárky, protože když to mám na takovým vysokým ranku, tak to pak budu mít minus 4 pohárky. Což úplně není dobrý. To si budeme hodat. Prosím. Umřel. Ne, oni nám to rozbili, tak co to je to? Jak říkám, nechci mi minus 4 pohárky. No, takže jdeme třeba na dua. Lidi, já jsem zjistil, že když hraju dua, tak mě to je mega moc s tou Jackie. Takže si dáme Jackie. A já jsem dal hejsty, já jsem taky. No, tak si to zkusíme s hejstama s tou Jackie. Hej, on má ten náš, nevím, to je asi Rus, má tu, jak se jmenuje ten, Sprout si myslím, že se jmenuje. Tak, jdeme to ničit, bum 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 bum. Sakra, tak to jsme moc toho nezničili. Ne, ale k nám jde týpek, ale pokud k nám. Nejenom pokud, všichni jdou k nám, že jo, prostě ne. Chci se podívat, jak to tady máme, hele. Tak já jsem je tady zabavil a zatím to nikdo tam u nich ničí, což je dobře. Tak. Jdeme na to teda. Tak, ej, zabavte je, bo já je zabavím. A sakra, oni tam to jdu asi ničit, ale to vůbec nevadí, protože já je samozřejmě zneškodním, jo. Sakra. Ale u nich to taky někdo ničí, což je dobrý. A už umřel, bohužel. Hej, pojďte sem všichni. Teď vás zabiju na jedno. Bum, bum, bum. Ne, tak oni mě zabijou, nezabiju ani jedno. Tak co to je toto? Tak jdeme jim to ničit. A takhle bokem, hej, kluci, braňte to tady, nebo nevím, jestli jsou to kluci všichni. Ale měli by to tady trošku bránit, protože
Protože aby nám to nezničil. Tak ale my jim to zničíme úplně na pohodu. Oni prostě neběželi tam, aby si tu zachránili tu bednu. Oni to šli prostě nám ničit, ale neměli šanci. Takže teď si dáme s tou Jackie tu ty dua. Takže jdeme na to. Snad, že to dáme. Pak můžeme dát i solo, ale na to úplně dobrý nejsem. Však jsem vyhrál jenom jedno solo. Ale to jsem měl štěstí. Jinak vždycky bývám druhý anebo třetí. Což sice není špatný, ale chci výhru nějakou. A tady chci taky nějakou výhru. A nebo lidi, jsem si ještě všiml, že s Coltem to umím strašně na duech tady. Takže, což je dobře právě. Takže aspoň vím, co mě na duech nejvíc jde. Tahle Jackie a Colt. A možná i Shelly, hele. S tou taky hrál tady dua. Takže jdeme si pro výhru. Tady jdou nějakcí týpci, tak já jdu trošku podrážit, hele. Že má taky Jackie, hele. Ty krásu, my máme stejný život, protože on má úplně stejný pavrátu. A můj kamarád umřel, cože? Sakra. Já toho Dynamajka nesnáším úplně. Ale za něho hrát nechci, protože to je fakt blbý. Tak, dobrý náš kamarád, že? A jdeme za výpad. Kluci, pojďte sem. Ne, já jsem umřel, ale to bylo tak těsný. Tady je Spike a legenda. No tak to nevím, jestli dá úplně. Ten Spike je mega dobrý. Protože lidi, to je legenda Spike. Tak jdeme na to. Já mu jdu pomoct samozřejmě. Jo. Ach jo, proč jsem zase umřel? To není možný. Tady jsou tři týmy, hele. Jeden je náš, takže dva jsou tady. Krása, já se bojím, že umře ten můj kámoš. Ale dobrý, zatím neumřel. Ne, tak třetí místo, tak to není zas tak špatný, hele. No a tři pohárky, to není zas tak dobrý, hele. Sice není to špatný, ale to horší, no. Takže dáme si další dua, jak jsem chtěl říct. A dáme si toho Colta. Uvidíte, jak prostě s ním umím. Snad já jsem to teď zakřikl a umřu, že jo. To je jasný. Takže jdeme na to. Nevím, že on je na dálku, takže k těm bednám úplně blízko. No, jakoby... Nemusím. A do hráče, když půjdu zblízka, tak to je hodně blbý. Musím z dálky, když Colt je na dálku, to je fighter. Pořádný. Tak vezmeme ten pavráb. A sakra. On je tady Jessie, ale Jessie je dobrá tady na ty dua, hele. No, když to říkám, zadala mě kamaráda. No jasně, já říkám, prej, s Coltem se mě daří a umřu, jasně. -3, to si děláte ze mě srandu, ale... Jdeme to zkusit ještě jednou. Snad, že tentokrát neumřu. Tady kolem nás je docela dost beden, což se mi líbí. Tak. Tady jsou další bedny, ale. Vezmu radši tady ty, protože na středu to není úplně dobrý. No už tam jsou hráči, viděla jsem, že ten můj kámoš někoho zabil, tak já mu jdu radši pomoct. Ale tady nikdo není, jo, je tady, El Primo. To mi úplně nelíbí. To je El Primo, je zákeřný. Dobrý, zabil jsem ho. A tady Karl, ten není vůbec špatný, ten je právě že dobrý. Tak umřeš, Karle, ale... Dobrý, mrtvej. 3 týmy ještě, to není zas tak moc. Tak, kde? Tady? Ne, ta Jessie je mega dobrá. Ne, ona zabila oba. No tak 3 pohárky, 2 dokonce jenom.
Tak dobře, dva bohárky beru, takže to se nám docela povedlo. Takže doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli tak, dejte like, jestli tak, dejte dislike. A pokud jste na tom kanále nový, tak určitě zanechte odběr, like, sdílení a napište mi hezký komentář. A já se budu těšit u nového videa, tak zatím čau.